Dobré ráno, vítejte na ranním koncertě. Je to nejčastější koncert tohoto festivalu a je věnovaný těmto úžasným dětem, které tady s námi strávili celý týden. Jsou to otakárci, kteří bydleli v Proudu, tady u řeky Otavy, to je takové Envy centrum. A oni si připravili komponovaný program, složený nejenom z hudby, ale z dalších krásných vychytávek. Já už to asi nebudu prodlužovat, jenom chci zdůraznit, že tady to je absolventský koncert pro tady dětičky, které vlastně zítra odjíždějí. Ale teďko, prosím pěkně, přivítejte otakárky, kteří pracovali pod vedením Nikoly Bartošové a Evy Jamníkové. Thank you.
ven dneska, že vemou do ruky nástroje a předvedou nám ještě co umí s nástrojema. Vidíte? Thank you.
Thank you.
Já mám.